Jo. Dobrý večer, dámy a pánové, omluvte drobné zpoždění, ale už jsme plně připraveni. Já jsem Ondřej Houska, jsem redaktor Hospodářských novin a jsem moc rád, že jste si našli čas přijít v podvečer na naši debatu k další ze série pod názvem Café Evropa, která se tentokrát jmenuje Blízký východ a Evropská unie, jaká má být naše role. Máme samozřejmě na každé debatě Café Evropa výborné hosty, ale dnes máme těžké kalibry, co se týče Blízkého východu, řekl bych, nebo měl bych asi novodobou terminologií říct, že máme hostky, nikoli hosty, konkrétně Janu Hybáškovou, velvyslankyni, jsem chtěl říct bývalou, ale titul velvyslankyně vlastně zůstává na doživotí a navíc jste velvyslankyně a zmocněnkyně ministra zahraničí pro styky s Evropskou službou vnější akce, čili s tím diplomatickým aparátem Evropské unie, s tou společnou Evropskou zahraniční službou, můžeme zjednodušeně říct, a Irenu Kalhousovou, politoložku, odbornici na Blízký východ, nyní ředitelku Herzlova centra izraelských studií na Karlově univerzitě. Dámy, děkuji moc krát, že jste přišli. Naše dnešní debata, jako obvykle, je tedy organizována, asi je ten nejlepší termín, zastoupením Evropské komise v České republice, kanceláří Evropského parlamentu v Česku a výzkumnou společností Europeum. Sledovat je možno i online na Facebooku, takže zdravím všechny, kteří nás takto sledují a můžou taky do komentářů pokládat dotazy. Ještě poslední organizační věc, zhruba v 19 hodin 35 minut vám, kteří jste registrováni, přijde e-mail s žádostí o hodnocení této debaty. Co tam napíšete, je samozřejmě na vás, ale budeme rádi, když ho vyplníte tak či onak, to hodnocení. Takže Blízký východ a Evropská unie a naše role. Válkou se, my novináři válkou občas strašíme, ale můžeme asi říct, že na začátku, a politici samozřejmě, a na začátku ledna letošního roku to strašení nebylo možná až tak nadsazené. Víme, že krize na Blízkém východě ve vztazích mezi Spojenými státy a Íránem se vyhrotila až do vzájemných odvetných útoků, které nakonec ale zůstaly, řekl bych, ve velmi umírněné podobě, ale nemuselo to tak být. Bylo to určitě další připomenutí toho, že fakt, že si tady ve střední Evropě žijeme bezpečně, Česko je dlouhodobě vyhlašováno jednou z nejbezpečnějších zemí na světě, nemusí trvat věčně a že i nás v Evropské unii, v Česku, my jsme Evropská unie, nás se týkají hlavní globální problémy tohoto světa. Takže je otázkou, co s nimi. Navíc Evropské unii se často stává, že není až tak silným aktérem v nějaké krizi nebo mezinárodní záležitosti, nemá na ní vliv, ale často nese důsledky podobných konfliktů, viz občanská válka v Sýrii, kde EU je marginální aktér vlastně, ale například důsledky v podobě migrace do Evropy pak samozřejmě nese, podobně v Libii, kdybychom ten region rozšířili ještě směrem na západ a sever Afriky. Takže na to všechno bychom se dnes měli ptát. Já na úvod poprosím obě dámy, aby stručně nastínili, co je podle vás Blízký východ, samozřejmě velmi různorodý region, ale můžeme říct, co je dnes klíčový problém tohodle regionu, co je to nejvážnější, co bychom měli sledovat. Je tam prostě nějaká červená niť v té spletitosti konfliktů v téhle oblasti, Jana Hybášková. Tak dobrý večer, já jsem trošku vyvedena z konceptu, protože vidím mezi posluchači tolik mých vynikajících, nejenom dobrých známých, ale především vynikajících spolupracovníků, že teď se teda opravdu budu červenat, snad neřeknu něco, co by mým letitým spolupracovníkům přišlo zvláštní. Co pak já teprve, tak musím být nervózní teda. Tak,
pak, že bych měla vyjmenovat z dlouho a střednědobého hlediska jeden jediný problém Blízkého východu, a opakuji se, mnozí už jste to ode mě slyšeli, tak je to definitivně demografie. Je to populační nárůst, který Blízký východ stíhá od zavedení antibiotik v roce 1955, a kdy prostě množství mladé populace, a teď se třeba bavíme o těch uprchlících a migrantech, když s nimi zacházíte, tak je potřeba si uvědomit i ve vztahu k té migraci, i k těm aktuálním humanitárním úkolům, že vlastně každý druhý z těch lidí, které potkáváte, je dítě. Jsou to dětští klienti, 50% z nich, z těch uprchlíků jsou děti. A takže ta mladá generace Blízkého východu, a to už je, o tom se bavili v 90. letech a počátkem 21. století a před arabským jarem a po arabském jaru a v současnosti, vytváří prostě neuvěřitelný tlak na zdroje. Ať už jsou to zdroje půdní, ať jsou to zdroje vodní, ať jsou to zdroje sociální, zdroje kulturní a i kulturní kapitál, který my dělíme, ani ne jedna matka na dvě děti, tak na Blízkém východě se ten kulturní kapitál dělí 1:3, 1:4. A teď se můžeme bavit o samozřejmě o tlaku na školství, na zdravotnictví a už vůbec o tom klíčovém, to je o tlaku na vznik pracovních příležitostí, na ekonomický rozvoj. Takže z mého pohledu toto je dlouhodobě určitě zdaleka nejzávažnější problém Blízkého východu, který samozřejmě se utkává s tím, že Blízký východ kvůli ropným příjmům není industrializovanou oblastí, to znamená, že těch pracovních příležitostí opět není příliš mnoho, a přidáme-li k tomu sen o dobrém vládnutí, o kterém 30 let sníme a zatím se nám něco málo daří, ale spíš nedaří, a se snem o spravedlnosti pro většinu arabské nebo blízkovýchodní populace, který také nenastává, tak se ocitáme ve velmi prekérní situaci rozvíjejících se lidových nebo prostě demonstrací a protestů. Protesty v Iránu, protesty v Iráku, protesty v Tunisku, protesty, masové protesty v Alžírsku jsou nějakým hlavním takovým signifikantním znamením té úplně nejsoučasnější doby. Otázka, co s nimi, je myslím tím klíčovým úkolem. A takže možná by se to dalo shrnout, že vlastně na Blízkém východě čelíme dlouhodobě nedostatku, a já bych dokonce dneska si možná troufla říct konci nějakého sociálního kontraktu společenské smlouvy. Takže demografie a důsledky z toho plynoucí, co je podle vás ten klíčový problém? Tak já už na to jenom navážu, protože pochopitelně paní Hybášková víceméně shrnula ten zásadní problém a ty dopady na Blízký východ. Samozřejmě problém je, že ty politické systémy, které na Blízkém východě jsou, tak s těmi problémy vůbec nejsou schopni zacházet, natož je řešit. Takže demografie jako samotná by nemusel být problém, kdyby prostě ty vlády byly schopny ten problém pojmenovat a začít mu čelit, ať už v podobě nějaké osvěty ohledně antikoncepce, až samozřejmě po nějaké ekonomické modely, a to je problém. Já bych možná zmínila nebo akcentovala to, co paní Hybášková zmínila, a to je opravdu nedostatek zdrojů na Blízkém východě. Jde a půjde ještě více především o vodu, takže globální oteplování a ta klimatická krize, která samozřejmě, o které slyšíme dnes už prakticky stále, tak Blízký východ postihne zásadním způsobem a je dost možné, že velké části Blízkého východu vůbec nebudou obyvatelné, že tam bude prostě takové teplo a takový nedostatek vody, že prostě tam fyzicky nepůjde žít. A když se podíváme na oblast zálivu, tak ten problém zatím řeší tím, že prostě mají petrodolary a jsou schopni klimatizovat naprosto všechno a dokonce budovat sjezdovky, ale to je všechno jenom dočasná věc. A já se teď už taky budu trošku opakovat, ale myslím si, že nejvíc bychom měli sledovat Egypt, protože to je země, kde se ta populace
opravdu ta populační exploze je obrovská a pořád vlastně je to něco, co nebylo zastaveno, a Egypt je zcela závislý na jednom jediném zdroji, a tím je řeka Nil. A vlastně Nil jako takový jednak vysychá a jednak Nil teče z jihu na sever, a ty země na jihu, tam ta populace také roste a ty požadavky na tu vodu také narůstají. To znamená, do Egypta přitéká stále méně a méně vody. Teď se staví obrovská přehrada, která může tu situaci ještě zhoršit, a to může potom vést i k válce. Takže toho bych se bála asi úplně nejvíc, že prostě opravdu ten Blízký východ bude čelit problémům, které nebude schopen řešit, a budou to problémy opravdu takového charakteru, že ti lidé nebudou mít na výběr, než prostě se vypravit někam jinam. A může Evropa s tímhle něco dělat, nějak pomoci tyhle problémy zmírnit prostě rozvojovou pomocí, nebo to je kapka v moři a jsou to prostě nevyhnutelné trendy, s kterými nic neuděláme? Tak já ještě bych zdůraznila to, co tady říkala Irena, a že do Egypta přitéká stále méně vody, ale zároveň také stále více těch, kteří přišli z pouště, a ta situace Blízkého východu bude ještě o to prekérnější, okolik jí zvýší naprosto nevyhnutelná africká migrace. Takže to bude Blízký východ, který v prvé řadě odnese africkou migraci. Co s tím může Evropa dělat? Já budu teďka velmi, když jsem, myslím, svým životem dokázala, že si za Evropou stojím a jsem ráda pro ní udělám cokoliv, včetně nasazení své vlastní fyzické schránky, tak v jednom bodě jsem vůči ní nesmírně kritická, ale není to nic nového. Slyšeli mě dvě vysoké představitelky opakovat to též, a to je poptávka po rodinné politice a sexuálním a reprodukčním zdraví. A skutečnost je velice smutná v této nejdůležitější oblasti, která by měla být a musí být součástí zdravé rozvojové politiky, tak Evropa naprosto selhává. A není to diskuse o tom, zda islám dovoluje či nedovoluje antikoncepci. Můžeme jít do řady afrických států, kde tento problém nemáme a čelíme stejnému problému. Jde totiž o to, že ve zdravých společnostech skutečně je možné, a dokonce je poptávka řady vlád té oblasti potom, abychom jim pomohli s rodinným plánováním, rodinnou politikou, dokonce pozitivními kroky, jako je třeba podpora ucelené rodiny dvou mladých lidí, kteří se vezmou v odpovídajícím věku a tak dále a tak dále. A Evropa v této věci nedělá vůbec nic. Největším evropským úspěchem je, když se nám podaří v rezoluci Valného shromáždění vůbec zmínit sexual and reproduction health. Je to bohužel, dáno tím, a to také se opakuje, ale lidé to nevědí a nechápou. Evropa je samozřejmě řízená, Evropa je Evropou členských států, a to, co nejvíc Evropa respektuje, jsou ústavy členských států. A jestliže máme tři nebo dvě ústavy, to je ústavu maltskou a ústavu irskou, které ve svých základních článcích plně potvrzují právo na ochranu života, plus máme vlastně v této době už měněný, nicméně stále existující polský zákon v této oblasti, tak kvůli těmto třem státům není možné se na půdě Evropské unie ani generální ředitelství pro zdraví obyvatel a už vůbec ne v ředitelství pro rozvojovou pomoc o rodinné politice bavit. Takže tam já vidím veliký strukturální problém, a je škoda, že třeba v těch přístupových jednáních, kdy i my jsme museli měnit ústavu, neproběhla diskuse s Maltou, která je největším problémem v tomto ohledu, ale prostě neproběhla. Takže jaksi z politického hlediska je vlastně rodinné plánování pro Evropskou unii tabu. Co se týče těch ostatních kroků, upřímně řečeno, když si představíte, nebo když si pokusíte se představit, jak by vypadal Blízký východ bez francouzské podpory školství, bez německé
klimatické podpory, infrastruktury bez prostředků vynakládaných do zdravotnictví, do školství, do energovodů, do letišť, do silnic, do prakticky všeho, tak by ta situace byla samozřejmě ještě daleko a daleko tristnější. Takže Evropa je přítomná, v řadě rozvojových projektů a dneska myslím, že dochází i k rozumné modifikaci, je to samozřejmě běh na dlouhou dobu, že už se nejedná jenom o ty školy a o ten beton, ale že začíná skutečně veliká investice právě do oblasti dobrého vládnutí a do oblasti tréninku policií, do oblasti spravedlnosti, vlády práva, takže ten stav se trochu mění nějakým lepším směřováním té rozvojové pomoci. Já si myslím, že problém je celkově finanční. Podívejte se, 2 miliardy eur, které se vynaloží pro Tunisko, zní jako ohromná částka peněz. Ale když se podíváme na míru destabilizace těch zemí, tak pro takovou zemi, ku příkladu, jako je Irák, by bylo potřeba 350 miliard dolarů, aby se vůbec něco stalo. To jsou prostředky, které prostě v Evropě nemáme, nechceme je mít, nenajdeme je. Takže stále prostě jsou to prostředky, které jsou velmi drobné v porovnání s tím, čemu čelíme. Ale na stranu druhou myslím, že se v dnešní době docela dobře daří zvyšovat efektivitu vynaložených prostředků. A to je, myslím si, klíčovým úkolem. Zamyslet se, kde za to jedno ubohé euro můžeme dostat možná 80% něco než 20%, čili zvyšování té efektivity je strašně důležitou věcí. Třetím problémem samozřejmě je dlouhodobost. Evropa prostě neumí dělat věci rychle, ty procedury, aby se ta eura nestrácela, jsou tak dlouhé a tak dlouhodobé, že hodně často ztratíme ten moment kdyby se dalo něco udělat. Tak to jsou asi tak tři kritické věci na adresu EU. Jak Jana Hybášková samozřejmě přesně řekla, tak Evropa v zahraničně politických otázkách to není nějaký diktát Bruselu, koná tehdy, když se shodnou jednomyslně její členské země, to znamená, jsou-li nějaké nedostatky, obvinujme konkrétní země nebo země jako celek, ne nějaký abstraktní Brusel, takže se ptám, co Česká republika. Čeští politici vždycky říkají, jsme ochotní pomáhat samozřejmě v boji s ilegální migrací, ale pomáhejme na místě tam, kde problémy vznikají a potom vidíme ze statistik, že Česko dává na rozvojovou pomoc o polovinu, myslím, méně, než kolik se samo zavázalo, to je číslo z roku 2018, pokud se to náhodou mírně zvedlo, tak se omlouvám, čili vlastně čeští politici neplní ani to, co otevřeně říkají. Do jaké míry je to problém, nebo do jaké míry je Česko ochotno nebo schopno taky se účastnit takovéto pomoci? Já se k tomu dostanu, já jenom jestli bych mohla navázat vlastně na to, co říkala paní Hybášková, protože ona to vidí z té top úrovně tím, že byla v těch pozicích, kterých byla. A já možná ukážu jenom příklad toho právě z takového, z té nízké úrovně, z té nižší úrovně. Já když jsem dokončila bakaláře, a to už je mnoho let, a měla jsem takový ten takzvaný gap year, takový ten rok pauzy mezi bakalářem a magistrem, tak jsem pracovala pro ADRU, pro neziskovou organizaci ADRA. A tehdy bylo velké zemětřesení v Kašmíru, v Pákistánu. A ADRA dostala obrovské peníze z Ministerstva zahraničních věcí a také od jednotlivých dárců. A v Pákistánu v Kašmíru se stavěly školy a byl tam taky takový program na pomoc rodinám, hlavně matkám, protože tam byly ženy, které třeba najednou přišly o 6-7 dětí. A já jsem ten projekt měla možnost psát a potom ho také jakoby dozorovat a v rámci toho jsem tedy navštívila Kašmír. A co mě vlastně nejvíc tak nějak, co jsem si odnesla z toho výletu, který mě, myslím, docela zásadně ovlivnil, bylo to, jak my tu pomoc vlastně děláme ve srovnání s tím, jak to dělají jiní. A především tedy jiné země, především muslimské země. Protože Saúdská Arábie byla v té oblasti také poměrně aktivní. A zatímco Saúdská Arábie má v jedné ruce dolar a v druhé ruce Korán. A opravdu jako podmiňuje tu pomoc prostě
tím, že tam bude velký důraz na islám a na vahábismus, na tu konzervativní verzi islámu, tak my jsme takový strašně čistí. Jo? My chceme pomáhat naprosto nezištně. Vlastně udělejte si, co potřebujete, my jenom chceme, aby ty školy stály. Ale už nás jako nezajímá, co v těch školách budete vlastně učit. A říkala jsem si, že to je hrozně špatně, že bychom měli být mnohem sebevědomější. Já opravdu nevolám po tom, abychom jako měli v jedné ruce dolar nebo euro v našem případě a v druhém ruce nový zákon. Jo, to potom nevolám, ale myslím si, že prostě mnohem větší důraz na evropské hodnoty, mnohem větší důraz na rodinnou politiku, mnohem větší důraz na rule of law, na dobrý způsob vládnutí, že by to prostě bylo lepší, jo? Že by opravdu ten dopad byl větší. A já chápu, že to je nějaké dědictví kolonialismu, já chápu, že to je nějaké dědictví prostě druhé světové války a toho, že prostě Evropa se také zrovna nemá čím chlubit. Ale jakoby myslím si, že v některé věci už bychom mohli trošičku jako překročit a opravdu ty peníze podmiňovat i něčím, na čem si prostě stojíme a co myslíme, že je prostě důležité, protože konkrétně prostě v tom Kašmíru mě by hodně zajímalo, co se v těch školách vlastně dneska učí, které jsme tam za peníze Českého ministerstva zahraničních věcí a za peníze těch jednotlivých dárců, které jsme tam postavili. A myslím si, že je to strašně dobře, že jsme tam postavili. A teď navážu na tedy tu vaši otázku na českou zahraniční politiku. A vlastně to s tím souvisí. Já bych si mnohem jakoby víc přála, kdyby česká zahraniční politika byla sebevědomější, kdybychom si pořád jako neříkali, jak jsme malý bezvýznamný stát, protože nejsme malý stát, nejsme bezvýznamný stát, navíc jsme velmi bohatý stát, který kdyby prostě svoji zahraniční politiku, jako my nemůžeme řešit všechno, ale kdybychom si opravdu našli něco, kromě řekněme Kuby a Izraele, na čem se všichni shodneme, možná na té Kubě už se dneska taky neshodneme, a vlastně jakoby si tam udělali tu expertízu a specializovali se na to, tak si myslím, že by Česká republika mohla mít velký dopad na nějaký daný problém. A ten váš dotaz ohledně migrace, to je prostě příšerně spolitizovaný téma, jo? Takže to asi není úplně dobrý příklad prostě české zahraniční politiky, protože ti politici prostě reagují na ty celospolečenské nálady a samozřejmě pomáhají je tím také vytvářet a udržovat, ale prostě v tuto chvíli říct, že i Česká republika má odpovědnost za to, co se děje na Blízkém východě, že i Česká republika vyváží poměrně ve velkém zbraně na Blízký východ, zbraně, které tam potom pomáhají těm diktátorům zabíjet lidi a destabilizovat celý ten region, že prostě to není pravda, že nás se to netýká. Jo, tak to je ale samozřejmě něco, co asi nelze čekat od politiků z politických stran, které v tuto chvíli dominují. Ale nechci být pouze negativní, já bych prostě si hrozně přála, aby prostě zahraniční politika byla aspoň nějak základně, aby tady byla nějaká prostě schoda, aby se dalo dlouhodoběji plánovat a aby České ministerstvo zahraničí prostě nebylo popelkou, aby prostě to byla instituce, která dělá tu zahraniční politiku a přispívá k té zahraniční politice. Tak co je váš zaměstnavatel popelkou? Já jsem chtěla hovořit o něčem jiném. Jasně. Ale tak to já... Zahraniční nebo vnější vztahy evropské nebo vnější akce Evropské unie by s výjimkou obrany a migrace v dalších 5 letech měla být podpořena částkou 90 miliard euro. A 90 miliard euro. Může to být o něco víc, o něco míň, ale víme, že tam někde těch 89,2 je napsaných. A dokonce, že Evropský parlament žádá i tu částku nějakým způsobem zvýšit. Nemýlím-li se, celkový úhrn české rozvojové pomoci není ani 2 miliony euro. Jo? Tak
tady máte odpověď na popelku, upřímně řečeno. A to jsem velice pozitivní vůči české rozvojové pomoci, protože do těch zemí, kam plyne, to ty velvyslance strašně baví a s neuvěřitelným málem dokážou dělat takzvané ty malé lokální projekty a moc jim to jde a funguje. Takže určitě prostě ta účinnost je vysoká, ale prostě 2 miliony euro jsou 2 miliony euro. Ale já bych tady možná chtěla využít situace k objasnění toho vztahu mezi tedy školní budovou a obsahem toho, co se v té škole učí. Ono je to možná jedna z takových dobrých zpráv a těch je málo. Evropa, myslím si, je v současné době velmi, jak to říct, schopná, prostě profesionální, umí takzvanou humanitární pomoc. Humanitární pomoc je prostě tak už vlastně zmechanizovaná věc od okamžitého jaksi pojmenování lidí, jejich problémů, dodávka vody, dodávka potravin, dodávka nepotravin, až po dodávku i finančních prostředků, že tam už není co vymýšlet a nad čím přemýšlet. Takže taková, a do toho patří i nějaké ty kontejnerové školy a všechny tyto věci, čili tu dobu od problému do z tého dne to opravdu umíme a ty školy tam postavíme i za kratší dobu než 100 dní. V tom ten problém není. Problém je v tom, že vám skončí doba pro humanitární akci a byla jsem v té situaci bohužel mnohokrát v životě a pak byste tam právě potřeboval ty učitele do té rozvojové pomoci. Ale rozvojová pomoc je něco, co se ve formě vlastně skoro zákona schvaluje parlamentem. Každá ta finanční položka a jsou to věci na 4-5 let nebo z pravidla 5+1+2, čili nakonec ten cyklus je třeba 7letý. A my nedokážeme tam toho učitele dostat v kratší době, než je plánováno. To jsou prostě plánované finanční prostředky, které jsou velice přesně určeny na základě určitých analýz. Já jsem sama třeba v Iráku měla na jedné straně uprchlické tábory a na druhé straně jsme dělali celkovou reformu iráckého technického a učňovského školství. To není malá věc a dokonce myslím, že se nám to povedlo. Ale aby se potkaly tyto dva procesy, abyste vy nějakým způsobem dokázal tu reformu učňovského školství okamžitě uplatnit v právě vybudovaném táboře, to Evropa vlastně ještě v tom roce 2015 neuměla, protože prostě rozvojová a humanitární pomoc si neumí povídat. Ale, a proto to celé vysvětluju, protože o tom se tady málo ví, podařilo se nám probudit nové slovo a to je stabilizace, stabilization. A to je ten proces mezi tím dnem 100 a tou plánovanou rozvojovou pomocí, na které je každoročně teďka uvolňováno víc a víc finančních prostředků. Samozřejmě zase ano, musíte půlovat, probíhá tam nějaké výběrové řízení, který projekt ano, který projekt ne, poměrně složité hodnocení, poměrně složitá evaluace, ale ano, začíná a existuje dneska slovo stabilizace pro africký roh, pro Irák a tam, kde se ty procesy spustí, tak už jedno začínáme být schopni donávat ty učitele do těch škol na základě, oni ty peníze se jmenují FPI, tím se netrapte, ale jejich objem rapidně roste a já si myslím, že to je to, co by měly podpořit členské státy. Paradoxně většinou právě v tomto momentě, protože to je rychlé, neplánované, ad hoc, jedna země tam je, druhá země tam není, tak zatímco instituce, komise nebo ESVA s tím nemají problém, členský státy většinou řeknou a tohle ne, a proč tohle, a proč ne tohle, a proč. A jestli někdo zdržuje tuto v současné době v zásadě návaznou stabilizační pomoc, tak jsou to bohužel členský státy. Ale jo, už se to hledá a ta stabilizace, to je důležité slovo sledovat ve sdělovacích prostředcích, protože tam si myslím, že se mohou odehrát divy. Když se podíváme na Blízký východ a na některé ty klíčové konflikty, Irán a jeho jaderní program, členské státy Evropské unie trvají na tom, aby platila ta dohoda o zastavení iránského jaderného programu uzavřená v roce 2015, ale poté, co od ní odstoupily Spojené státy, nemají vlastně nástroj, jak ji udržet při životě, nebo to, co slíbili, že udělají z hlediska podpory iránské ekonomiky, tak se nerealizovalo. Sýrie, tam Evropská unie v podstatě je naprosto marginalizovaná, dominují tam Rusové, Iránci, Turci, Američané. Když se podíváme dál do Libie,
podepsala Evropská, nebo státy Evropské unie se podílely na vyjednání nebo na snaze vyjednat jakousi dohodu o příměří o zbrojním embargu, ale zase dominují tam Turci, Rusové, Egypťané, Spojené arabské emiráty. Jinými slovy, to je několik příkladů, které ukazují, že Evropská unie je vlastně marginálním hráčem v tomhle regionu, přestože, jak jsem tady řekl na začátku, často nese důsledky těch problémů, které tam jsou. Proč to podle vás je, Ireno Kalousová? Tak samozřejmě já myslím, že my si nedokážeme říct, jestli vlastně chceme silnou evropskou zahraniční politiku. Jakoby rétoricky říkáme, že ano, vlastně jakoby bylo to už z 80. let, vlastně evropské společenství od 80. let se snaží hrát i tu roli jako zahraniční aktér, a vlastně to byl Blízký východ, konkrétně arabsko-izraelský konflikt, ke kterému evropské společenství zaujalo nějaké společné stanovisko, takže vlastně opravdu ten Blízký východ byl to místo, ke kterému se evropské země chtěly poprvé vyjádřit společně. Ale je to komplikované, protože ten rozhodovací mechanismus je komplikovaný. Vy jste to sám říkal, ty zahraniční rozhodnutí nebo zahraničně politické rozhodnutí musí být jednomyslné. To znamená, většinou jsou přijímány na takzvaném tom nejnižším společném jmenovateli. To znamená, velmi často jsou bezubé, jsou takové nic neříkající. Nevíme, kromě tedy těch obrovských finančních prostředků, které z Evropa v rámci humanitární a rozvojové pomoci a dalších mnoha programů investuje, tak vlastně nevíme, jaké další nástroje jsme ochotni použít. Chceme evropskou armádu, paní Hybášková říká, že nechce. Já bych si ji moc přála a chápu její argumenty, že to oslabí NATO a že už takhle máme problém vyzbrojit a ošatit evropská vojska, ale obávám se, že prostě na Blízkém východě bez vojenské síly těžko něco prosadíte. Ale my to prostě zase, je nás 27 a každá ta země má úplně jiný vztah k použití vojenské síly, takže by to bylo velmi těžké se domlouvat, jestli jsme schopni vůbec tento nástroj použít. Takže těch důvodů je prostě mnoho, proč nejsme efektivní. Další věc je, že prostě konkrétně, co se týče Blízkého východu, tak mnohé evropské země si opravdu nesou to trauma kolonialismu. A myslím si, že já bych to nepodceňovala. Já si prostě myslím, že pro některé země je pořád jakoby těžko představitelné, že by se chtěli angažovat dlouhodobě na Blízkém východě. Pro některé země, jako je Německo, je těžko představitelné, že by se chtěli angažovat vojensky na Blízkém východě. Některé země tvrdí, že Blízký východ prostě nezajímá, tudíž neví, proč by se tam měli angažovat. No, takže vlastně těch názorů je prostě mnoho a jsme tam, kde jsme, a prostě to, že Evropané nehrají prim v té top politice zahraniční politice, to je prostě fakt, a je to způsobeno také prostě tím, že nemáme úplně jasný hlas, že my nevíme, kdo pořádně za nás mluví. To je něco, co paní Hybášková taky asi s tím úplně nebude souhlasit, ale já si myslím, že pořád to, že není telefon, kde by bylo, teda ta jmenovka by zněla prostě prezident EU, který má odpovědnost za zahraniční politiku, tak který je schopen přijímat ta rozhodnutí rychle, tak to je prostě fakt. Takže je těžké potom vlastně s takovým hráčem jednat. Souhlasíte s tím, že Evropská unie by potřebovala být akčnější, to znamená si opustit ten princip jednomyslnosti, jinak by to nešlo samozřejmě, projevit taky větší ochotu se angažovat leckdy vojensky, a je to vůbec podle vás reálné? Tak já bych jednak s tím jedním telefonním číslem, já tomuhle skutečně oponuju. Byla jsem prostě v hodinách a minutách vzniku Islámského státu, aby člověk věděl, že vždycky tím člověkem je samozřejmě vysoký představitel, jako byla Ashton Mogherini, dneska Borrell, ale prostě ta první, druhá je ten předseda Evropské komise, čili prostě Juncker, a Juncker dělal spoustu zahraničně politických rozhodnutí, dokonce možná někdy víc, než bychom si byli i úplně přáli, a myslím si, že z těch prvních projevů Ursuly von der Leyen je poměrně jasné, že
že volá právě po té globální odpovědnosti geopolitické Evropy. Takže já jako si myslím, že ty rozhodovací procesy potom běží poměrně velmi rychle. A ano, nasazení nebo použití prostředků síly v aktivních konfliktech je něco, o čem nejsme jeden stát, jsme soustátí 28 hráčů. A na té první večeři s velvyslanci členských zemí Borrell jasně řekl, že jeho jediným úkolem pro vlastně celé to období je zavedení hlasování kvalifikovanou většinou. A já jsem toho veliký zastánce, protože já jsem byla i zastánce Brexitu z toho důvodu, že jsem vždycky viděla, jak Británie všechna tato rozhodnutí blokuje do nekonečna, včetně řady rozhodnutí týkajících se Iráku, takže jsme si říkali, až Briti odejdou, ono to všechno půjde rychleji. Ono to s tou kvalifikovanou většinou určitě také půjde rychleji a efektivněji. Otázka je, a já se toho velmi obávám, že možná právě ty visegrádské státy budou patřit mezi ty, kteří s tím budou velmi nespokojeni, budou mít velký pocit, že ty prostředky půjdou definitivně jeho západním směrem, zatímco my bychom si je daleko víc přáli orientovat směrem Ukrajina, Moldavsko a prostě tím východním směrem, a při tomto systému hlasovacími nebudeme mít žádnou páku, a pakliže dojde k tomuto typu vývoje, jako Česká republika prostě ta rozhodnutí zastavit, a pak vidím naši mediální scénu a naše politické představitele. Takže já sama jsem pro, ale myslím si, že to tady bude možná mít velmi komplikované odezvy, i když si skutečně myslím, že se to stane, nastane. Ale k té relevantnosti, irelevantnosti Evropy, Evropa nemá vlastní procesor, Evropa nemá vlastní čip, Evropa nemá vlastní platformu, Evropa nemá vlastní PCčko, Evropa toho nemá poměrně dost vlastního a bohužel nemá vlastní IBAN a nemá vlastní SWIFT, takže veškeré finanční prostředky jsou klírovány přes Spojené státy, tudíž nenajdete v Evropě bankovní dům, který by umožnil financovat transakci traktorů z Iránu do africké země. Pokoušela jsem se o to několik měsíců svého života, opravdu se to nedá a neudělá to ani žádná z privátních bank, ani privátních fondů, které v Evropě jsou, protože tím dnem přestávají existovat. Takže já si dokonce myslím, že ten pohled není jenom v té vojenské oblasti, jo, ale že určitě v oblasti ICT, AI a evropských inovací, že je určitě v oblasti eura a jak si právě myslím, že ta lekce z Iránu o odpovědnosti evropských bankovních domů a Evropské centrální banky, která se snažila vytvořit takový ten special vehicle, přes který by to šlo financovat, nakonec se zjistilo, že to stejně nedokážeme. A tam jsou, čili nejde jenom o armádu, těch prerogativ je daleko víc. A já, Ireno, neříkám, že nechci tu armádu, já si jenom neumím představit. Já to prostě nepovažuji za realistické. A jistě je to krásný sen, ale byla jsem několikrát u toho, když byly nějaké evropské vojenské prostředky nasazovány a používány. A ty procesy jsou tak strašně dlouhý. A ta diskuse v těch národních parlamentech je tak nesmírně složitá, že představa, že nám bude 28 národních parlamentů diskutovat o tom, jestli pošleme jednotku do Mali nebo nepošleme, a přijdou do toho Irové a přijdou do toho Rakušani a přijde do toho všemožná. Takže já si nemyslím, že to soustátí je v tenhle moment připraveno na rozhodnutí o vyslání síly do oblasti aktivních konfliktů. Na straně druhé, ano, budeme mít DG Defense, ano, budeme mít Evropský obranný fond, který aspoň umožní vojenské dodávky tam, kam budeme potřebovat a chtít, a to i do těch aktivních konfliktů, takže to nenecháme jenom na Rusku nebo Spojených státech nebo Číně, ale ten krok k tomu, abychom my vyslali fyzicky naše vlastní vojáky, já vidím jako velice zdlouhavý a nevidím proto prostě podporu ve veřejném mínění, nejenom naší země, ale obecně evropském, takže sny je hezké mít, ale když člověk vidí, že to veřejné mínění to nechce, což je opakovaný případ už od Jugoslávie a Iráku 1, 2, 3, tak si myslím, že bychom se měli zamýšlet spíš nad jinými efektivními prostředky. A teď třeba tady byla veliká konference o Blízkém východě, byl zde na návštěvě evropský velvyslanec Ankary a uvolňuje se okamžitě teďka další 3 miliardy euro a ten turecký fond zdá se, že skutečně dokáže téměř divy, a je to projektový fond, takže je to velice těžké
těžké utrácení prostředků a přesto se skutečně daří vlastně tu migraci zatím přes Turecko zastavit. Takže si myslím, že to nemusí být nutně jenom zbraně, ale že to můžou být jiné efektivní prostředky a určitě tím tureckým fondem do situace na Blízkém východě promlouváme. Já nevím, já nejsem vůbec jako příznivkyně prostě jako zbrojení, ale možná to, co by tu evropskou armádu mohlo urychlit, je prostě jakoby to ochlazování transatlantických vztahů, kterých já se bojím. Jo, opravdu se jich bojím, já z toho nejásám, ale ta představa, že prostě do Bílého domu zasedne opět Donald Trump a já jsem si myslela, že něco takového se stát nemůže a teď už se spíš nedovedu představit, že by se něco takového nestalo. Tak nevím, tak to může být třeba další impuls k tomu, že opravdu spoléhat na NATO může být z dlouhodobého hlediska pro Evropu velmi problematické. Jenom k tomu, když dám prostor vám, dámy a pánové, jenom dvě krátké vlastně do vysvětlivky. Musíme asi říct, že dnes, tak jak situace stojí, tak evropská armáda je vlastně taková nálepka médií a politiků. Nic takového není na stole, žádný takový návrh neexistuje. Bavíme se tady o posílení nějakém spolupráce, velmi mírný pokrok v mezích zákona, jak by řekl klasik, když někdo vyčítá Evropské unii třeba, že chce založit společnou armádu, to samozřejmě je lež a hlasování kvalifikovanou většinou zrušení jednomyslnosti v zahraničně politických záležitostech. Návrh je na stole, týkalo by se to zatím jenom omezeného výseku činností, jako je například zavádění sankcí. Proto, aby to bylo schválené, potřeba jednomyslný souhlas všech zemí. Česká republika je proti a řada dalších zemí, například Visegrádské čtyřky. Tak uvidíme, jak to dopadne. Dámy a pánové, ale pokud se chcete na něco zeptat, tak samozřejmě budeme rádi. Máme nějaký dotaz, nestyďte se. Někdo by se měl přihlásit jako první, aby prolomil trapné ticho. To je vždycky ten nejhorší okamžik. Tamhle pán ve žluté kravatě. Prosím, počkejte na mikrofon, ať vás dobře slyšíme. A jestli vás můžu poprosit, představte se a řekněte, komu je dotaz určen, pokud teda jenom jedné z diskutujících. Jmenuji Jirkovský, já se zabývám zahraničním obchodem a byl jsem teda ve všech arabských zemích obchodně. Já bych se chtěl zeptat, tady mám dva experty, expertky teda. Kdo je jako, si myslíte, nejlepší země, s kterou se dá nejvíc komunikovat v tom arabském světě, nebo nejvíc třeba nakloněná i České republice? Že bychom si tam našli jednu takový ten klín přes toho jednoho partnera a začali rozšiřovat trošku tu českou politiku, ten vliv. Ano, jsme malá zemička, ale významná. A trošku tam prosazovat tyto myšlenky. Já bych spoléhal spíš na tu naší politiku, naší vládu, než přes ten Brusel. To je můj názor. Tak pan premiér Babiš tuhle říkal, že Maroko, protože tam v druhé polovině 80. let byl vyslán za Československo dělat zahraniční obchod a prý tam má dodnes spoustu kontaktů, ale jaká je vaše odpověď? Já si myslím, že Izrael, ale neodpovídám na vaši otázku, která arabská země. Nevím, já neznám tu situaci úplně z dneška. Já se vždycky trošku děsím toho, abychom právě nezačali vytahovat takový ty kontakty, které máme z těch 80. let. Jo. A k tomu to trošku jde, protože že jo, to jsou ty zbrojní kontakty, to jsou přesně lidi typu Babiš, kteří prostě jezdili na Blízký východ v 70. 80. letech. Někteří jsou ty lidi zatím často byli prostě absolventi arabistiky, socialistické arabistiky ze 70. a 80. let. A jako úplně bych nechtěla, abychom jako obnovovali tyhle ty kontakty a k tomuto podle mě dost často jako spěje, nebo vím, že třeba, když často třeba otázka, kterou já jsem řešila, nebo kterou jsem se zabývala, je, jestli naše dobré vztahy s Izraelem, jestli oslabily naše kontakty s arabskými zeměmi, ta odpověď je negativní, neoslabily a dost často právě tyhle ty staré kontakty jakoby přetrvávají a mě by zajímalo vlastně, co výrazného se tam stalo od toho roku 89, jo, jako
jestli je tam něco nového, nebo jestli pořád navazujeme tady na tu dobu toho Československa. To je spíš otázka na vás. Jo? Jestli prostě, jestli vůbec arabské země jsou zajímavé pro ty firmy nezbrojního charakteru. Tak já jako bych především také řekla, že to, jak si chce na tancování tanga, že to chce dva. A já jsem byla mnohdy v situacích, kdy jsme si plánovali, že nějaká země, ta naše úžasně dobře partnerská, ale ta země zároveň měla dalších 27 evropských partnerů. Jo. Tak a mezi tím se nám ten seznam zemí, se kterými by bylo dobré ty vztahy mít, poněkud zúžil, protože třeba v Iráku nás určitě mají rádi a máme tam i v současné době nějakou expertízu a dělali jsme tam jako Česká republika zajímavé věci, ale upřímně řečeno spolupráce vězeňských služeb Iráku a České republiky, která je určitě strašně významná pro Irák, protože to tam nedělal nikdo jiný ku příkladu, ale těžko z toho máme ten opravdu benefit. Takže když se podíváme na ty státy, které jsou stabilní a těch, který je po hříchu málo, tím bych asi začala, tak vám z toho vlastně svým způsobem opravdu vypadne to Maroko, protože určitě by byl dobrý Egypt, ale v Egyptě je nesmírná tlačenka. Já vím, že si české obchodní kruhy, že tam mají dobré kontakty, že tam běží spolupráce, že tam běží ta vojenská spolupráce, ale upřímně řečeno, prostě Egypt si myslí, že jejich partnerem jsou nejméně Spojené státy a dobře Československo jistě bývalo, ale prostě těch zemí je dlouhá řada. Já si myslím, že ta spolupráce pana Babiše, byť nějak navazuje na jeho soukromou minulost, s Marokem má smysl, a to proto, že tam v současné době dochází k nějakému přesměrovávání české rozvojové pomoci, ale to do spolupráce několika států pod hlavičkou Německé banky pro obnovu a rozvoj KfW, Kreditanstalt für Wiederaufbau, což z mého pohledu je něco, po čem leta a leta voláme, protože to je silný bankovní dům s neuvěřitelně dobrým vlivem na rozvojovou politiku, ať už v Africe nebo na Blízkém východě. Takže bude-li v Maroku česká spolupráce s KfW, tak si myslím, že to je velice dobrá cesta, že by se to mělo podporovat. Jinak bych řekla Tunisko, ale Tunisko má Španělsko, Itálii, Francii a mnoho jiných obchodních partnerů a ta situace tam dneska zdaleka není růžová. Když se začala komplikovat situace v Libii, tak byli někteří z nás, kteří říkali, že tam skutečně máme z té minulosti, nicméně do současnosti přesahující řadu vynikajících kontaktů a vznikala tady jakási debata, pojďme se nějak účastnit v Libii. Ta debata je dávno pryč a za současné situace tam ten smysl není. Takže nám tak jako kromě toho Maroka, mě tady zůstávají dva státy a to je Jordánsko, kam směřuje poměrně velká česká rozvojová pomoc do uprchlických táborů. Myslím, že tam máme dobré vztahy, ale jako obchodní partner ta země jistě může se tam dodávat zdravotnické zařízení a spousta jiných věcí, ale vztahy tam máme dobré, je to země stabilní, tak já bych možná řekla Jordánsko. A potom nedávno jsem slyšela takovou věc, která mě trochu otevřela oči. My jsme jako studenti arabistiky jezdili do Tuniska a když se bavíme se současnými studenty arabistiky, tak vznikla neuvěřitelně rozvinutá spolupráce mezi Ománem a Univerzitou Karlovou. A já začínám zjišťovat, že do Ománu se nám zvedá obchod, dodáváme zrovna třeba zdravotnická zařízení a běží spolupráce s maličkým Ománem. Tak já bych možná řekla, ano, Maroko, které běží, Omán a Jordánsko. Moje tchýně byla v Ománu loni na dovolené a to asi moc biznesu tam neudělala, ale zeptám se na jinou zemi. Když se uzavřela ta dohoda, to je podotázka k vaší otázce s dovolením, když se uzavřela ta zmiňovaná dohoda o iránském jaderném programu, tak média po celé Evropě vlastně byla plná prognóz, jak se z Iránu může stát klíčový obchodní partner, nebo klíčový, abych nepřeháněl, významný, a i čeští politici si vzájemně začali vyčítat, že neděláme dost pro to, aby jsme tam byli přítomní, předběhnou nás jiní. Teď samozřejmě je to pase, ale pokud by se ty vztahy zase uklidnily hypoteticky, je pro Česko nějakou příležitostí Irán? Myslím, že u Iránu je dlouhodobě
A problémem je jeho platební schopnost. A určitě Česká republika má kromě dalších států také dobré jméno v Iránu, ten trh je veliký, je možnost na něm uplatňovat spoustu českých produktů, o to žádná. Konec konců Škoda je v Iránu 30. let 20. století, ale problém je ten, že za současné situace a kor těch posledních měsíců a týdnů sankčních, prostě Irán není platebně schopný. Ano, Irán má určité energetické a surovinové zdroje, ale já se nedomnívám, že je to tak jaksi bohatý stát, aby prostě tento biznis s Iránem měl smysl. Já jsem kdysi byla ta diskuse o dodávkách tramvají do Teheránu, ale vždycky na tom ulpívala hrůza, co z toho, kdy a jak bude zaplaceno. A za druhé, určitě hlavním iránským obchodním partnerem nesmírně silným je německá blízkovýchodní obchodní komora. Německo, společnosti jako Siemens mají velmi výraz postavení, takže když potom přijde na tu platební neschopnost, tak Irán určitě spíš zaplatí Němcům, než zaplatí nám, a tam už jsme jednou byli. K tomu ještě něco dodat? Jasně. Já možná ještě jako bych dodala to, že prostě iránská ekonomika je příšerně skorumpovaná, příšerně. A jako mnoho... Chcete říct, že to by nám mohlo vyhovovat? To, to by nám nebo... samozřejmě v něčem asi bychom si rozuměli, ale jako problém je to, že dost často ta korupce prostě souvisí s revolučníma gardama, který prostě vybírají výpalný. A proto já, když se začalo mluvit o tom, jak se nám otevřou ty trhy v Iránu, já jsem se trochu děsila, protože jsem si říkala, prostě chceme tohle podporovat, chceme podporovat režim, který vytvořil nebo udělal z Iránu takovouhle opresivní zemi, a to by byla přímá podpora. Vlastně přímá podpora organizacím, ozbrojeným organizacím, které jsou považovány za teroristické. Prostě ty úplatky by šly jim. Jo, takže to je bezvadný, že bychom tam dováželi tramvaje nebo já nevím, zdravotnický materiál, něco, co jako vypadá, že je naprosto v pořádku, ale prostě jde o to, komu by šly ty obálky, takže nevím, já jako moc ta představa, že by se Irán měl stát naším výrazným obchodním partnerem, z toho já prostě nejásám. Tak jak jsme řekli, to je teď pase, ale tady prosím pán, počkejte na mikrofon, díky. Dobrý den, Tomáš Veselý. Já jsem strávil asi 11 let v elektroenergetice a měl jsem na starosti mezinárodní spolupráci a já to nevidím úplně tak černě, jako z hlediska Evropské unie a Blízkého východu. Bylo tady řada projektů na propojení vlastně potenciálních solárních zdrojů ze severu Afriky a bohužel teda, a to je to, co jste říkali na začátku, arabské jaro vlastně úplně totálně smetlo tyhle projekty. Jo. A byly to projekty za mnoho miliard eur, které by vlastně posloužily jak těm zemím ze severní Afriky, tak samozřejmě Evropě, protože ten projekt Deserteku, jak víte, tak samozřejmě poměrně štědře do toho šlo Německo i německé banky. Takže to arabské jaro to vlastně všecko smetlo. A to je zpět k té diskuzi, jestli to byla stabilizace nebo nestabilizace. Jo? Protože ta Evropa přemýšlela v nějakých mantinelech, které byly prostě dany. Ty země s tím nějakým způsobem souhlasily a pak přišla samozřejmě ta vlna, která smetla ty systémy a můžeme se bavit, jestli byly z hlediska tedy evropských hodnot ty správné nebo ty nesprávné, ale z hlediska pomoci a v podstatě teď to řeknu, bylo to tisíce pracovních míst, bych řekl, jak pro tu oblast té severní Afriky a vůbec i šlo by to samozřejmě dál, to znamená, bavíme se tady třeba o Jordánsku a dalších zemích a to všechno skončilo. Pak byl projekt Supergridu, což vymyslela Evropská unie a to byl projekt poměrně významný, nadřazená přenosová síť, to znamená, budovaly by se zdroje v Evropě, přečerpávací elektrárny v alpských zemích, solární energie tam, kde má být. Nemyslím tím zrovna, že by Česká republika měla být solární velmoc, ale skutečně ten plán, který byl namalován tou Evropskou unií, tak byl
namalován s ráciem, to znamená využívat tu solární energii tam, kde je osvit, i na tom evropském kontinentálním teritoriu, a plus samozřejmě, jak jsem řekl, tu solární energii ze severu té Afriky a propojit vlastně celý ten systém a vlastně zásobovat tu Evropu a zpátky využívat tu solární energii z té Afriky. A byl to evropský projekt, byl poměrně dobře řekněme, v té projektové fázi připravený a bohužel se tohle nepovedlo. Jo. Já to říkám i z toho důvodu, že to, co říkal pán, je jako z mého pohledu nějaká cesta, že ty jednotlivé země tam mají nějaké své historické vazby a souhlasím s vámi, že není nutný tady jakoby vyvolávat nějaký prostě 70. 80. léta, i když samozřejmě jako nebylo všechno úplně tak jako špatný, že bychom se tady bavili čistě jenom o zbrojení. Těch projektů tam bylo řada i jako mimo samozřejmě armádní zakázky. Sami víte, že i dneska se tam samozřejmě české firmy pohybují. Vy jste zmínila tu vodu, tak vy víte, že tam je spousta projektů na vlastně vytváření vody ze vzduchu a všelijaké ty vědecké projekty. Takže je to jedna cesta, jak říká ten pán. Ale to jsou vlastně všechno projekty, s kterými přicházejí ty jednotlivé země. Ale tohle byl opravdu solidní evropský projekt, který bohužel to arabské jaro smetlo. Čili ta otázka, jestli to chápu správně, by asi zněla, jestli nám nebylo lépe s diktátory, když to řeknu úplně vulgárně, notabene, když, to neříkám, že jste řekl, notabene, když víme, jak arabské jaro v řadě zemí dopadlo, místo původních diktátorů máme diktátory nové, viz Egypt třeba. Já jsem se ve svém životě naučila opravdu nepřemýšlet, co by bylo, kdyby. A co by bylo, kdyby Američani nevletěli do Iráku, co by bylo, kdyby. To jsou, myslím, diskuse, které jsou pasé. Já si myslím, že jsme si měli uvědomit, a mnozí z nás, si hloubku sociálních problémů a ekonomických problémů Blízkého východu uvědomovali dávno před arabským jarem. On existuje takový report, já vím, že tady řada z vás ho zná, Arab Human Development Report, který už prostě v těch letech 2004, 2005, z toho bylo jasný, že se stane nějaký strašný sociální průšvih. Jakou to bude mít politickou formu, to nechme stranou, ale prostě ten právě tlak na pracovní příležitosti, na vzdělanost, na, dospěl do bodu, kdy bylo jasný, že tam dojde k nějaký sociální erupci, nestabilitě. Myslím si, že takovým smutným, nicméně významem arabského jara je přesně to, co říkáte, že po takových těch někdy vyřknutých a někdy nevyřknutých snech o revolucích nebo změnách režimu nebo transformacích na Blízkém východě, což jistě byl sen mnohých v 90. letech, domino efekt ze střední a východní Evropy a proběhne to na Blízkém východě a budeme mít demokratický Blízký východ, tak si myslím, že jsou dneska všichni velmi opatrní a že jakákoliv viděna, jakékoliv rychlé transformace, disruptivní tranzice je jestli se něčeho všichni dneska bojí, tak je to jakýkoliv takovýhle další posun. To si myslím, že je vlastně lekce z arabského jara. Myslím si, že kdybychom byli přišli a s těmi společnostmi pracovali o 10 let dřív, tak by se možná některý až ty nejstrašnější scénáře nemuseli naplnit, nicméně se naplnili. Pro mě zdaleka nejstrašnějším dopadem arabského jara je situace v Sýrii a to je přímý dopad arabského jara. Tam to dopadlo katastrofálně a takže ještě ty jiné státy, jako samozřejmě to není jednoduché, a ukazuje se, že i při vší vzdělanosti, blízkosti Evropě, kulturním kapitálu, relativně malé populace, i to Tunisko sebou zmítá a strašně bojuje a pořád to zdaleka není tam, kde bychom si všichni mysleli, že by to mělo být. Takže já si myslím, že se bohužel musíme připravit na to, že prostě na Blízkém východě je před náma dlouhé období nestability a ten desertek, já
myslím, že neusnul úplně, že to někde je v hlavách mnohých a zase možná, že ta dobrá zkušenost je, že řada těchto projektů se vlastně přenáší do Afriky, kde právě ty velké energetické projekty začínají mít nějaký význam a nějaký dopad, takže to je tak asi maximum, co se z toho v současné době dá zachránit. Já si pořád myslím, že ještě před sebou máme nestabilitu alžírská a to je veliká a lidnatá země, kde pořád vlastně nevíme, co ještě se všechno může stát. Takže a to jistě jedna z klíčových zemí, bez nich jakýkoliv energetický projekt se vlastně těžko dá představit. Takže já si myslím, že teď bohužel budeme muset vyčkat na to, co prostě to kyvadlo těch transformací, tranzicí přinese a potom se vracet k těm původním projektům. No. Tam se Ireny Kalhousové je z pohledu nás, tak zní téma tohoto dílu Kafe Evropa, vlastně hůř po arabském jaru na Blízkém východě, než bylo před ním. Když se podíváme, jak to vypadá v Sýrii, v Libii. Tak nevím, jestli přímo nám. Já myslím, že nám je víceméně zvlášť tady myslím, v Čechách. Z hlediska zájmu Evropské unie, tak jo, to asi jsem myslel. Ne, tak samozřejmě Evropa i Česká republika kvůli hysterii především, tak určitě tím arabským jarem byla ovlivněna do té míry, že prostě v Evropě výrazně posílili populistické strany. Myslím si, že taková ta, jakoby ten strach o tu demokracii, kterou teď opravdu reálně musíme mít, tak že k tomu samozřejmě ta migrační krize výrazným způsobem přispěla, možná jenom ukázala něco, nějaký problém, který tady stejně dávno byl, jo, akorát, že prostě najednou se ten problém odhalil, taková jistá impotence těch hlavních politických stran, které v některých zemích vládly, de facto dominovaly té politice od konce druhé světové války, takže takový ten pocit, že se všechno otřásá, k tomu určitě to arabské jaro, potažmo ta migrační vlna, k tomu prostě přispěly, takže nevím, jestli nám, jako je nám konkrétně, myslím si, že není hůř nebo lépe, je nám pořád stejně, ale prostě určitě byly otřeseny některé naše hodnoty. Myslím si, že to ukázalo, že jsme vlastně v něčem strašně slabí, protože de facto šlo o strašně malý počet lidí a ty evropské země se začaly totálně otřásat. Jo, a šlo opravdu o milion lidí a jako to, co nás čeká, možná potenciálně, to budou úplně jiné počty. Jo, a pak já se děsím toho, co vlastně, jak na to my zareagujeme a jak tady budeme volat potom, abychom prostě stříleli lidi na moři, nebo nevím kam až to může zajít a toho se bojím. A možná, jestli můžu, vlastně nevím úplně, jestli to navazuje na vás, ale částečně asi jo, ale to mě tak jako by napadlo. Já bych si strašně přála, kdyby se podařilo realizovat nějaký projekt, který by měl dopad přesně tohohle charakteru, jak vy říkáte, a ještě by možná byl i ekologicky prospěšný. A to mě právě zase přivádí k tomu, že my jsme strašně neprospěšní tomu Blízkému východu a to bychom si také měli uvědomit. Prostě hlavní znečišťovatelé, světoví znečišťovatelé těch klíčových firm, to jsou firmy západní, jsou to firmy navázané na ropu. To znamená, když se podíváte na ty firmy, které a k tomu samozřejmě potom přispívá ten další obrovský problém, a to jsou ty lodě, které vozí tu ropu do Evropy. To jsou prostě největší, jo, British Petroleum, Shell, jak se jmenují ty americké firmy, jo, to jsou prostě Texas, jo, Texaco, myslím, se to jmenuje, to jsou největší znečišťovatelé životního prostředí. Všichni působí na Blízkém východě, všichni těží ropu, jak šílený v Perském zálivu. My to kupujeme, jo, takže jakoby je to všechno provázané a to je to, co vlastně mě zase přivádí k tomu, že my jsme zodpovědní za to, co se na Blízkém východě děje. Už jenom tímhletím, že prostě jsme těmi nákupčími tohodle zdroje, který ten region vlastně devastuje. Devastuje ho politicky, devastuje ho ekonomicky, navzdory tomu, že tam jakože jim dává ty petrodolary a samozřejmě ho devastuje ekologicky.
Že Evropa tady... jako ďáblův exkrement, jo, jak se říká. Já bych ještě k tomu znejištění arabskému jaru, jo. Ono to skutečně není jenom to arabské jaro. Já si myslím, že stejnou měrou v každodenním vlastně politické nebo vůbec zahraničně politické aktivitě na Blízkém východě je jak Evropa, tak každý jeden evropský členský stát strašně znejištěn tím, co zítra udělají Američané a co zítra udělají Rusové, jo. A to nesouvisí nutně s arabským jarem, to je prostě souběh nějakých událostí, které nastaly. Předtím jsme si byli daleko jistější a ne třeba déle na 4 roky v případě Američanů, ale aspoň na těch pár let se vědělo, že půjdou tudy nebo tudy. Dneska to nevíme, denně se dohadujeme, co. A stejně tak, i když Rusové byli méně přítomní, tak bylo poměrně jasný, o co jim jde. Dneska to taky úplně jasný nikomu není. Jo? Takže ono to znejištění je i znejištění globální, není to jenom to arabské jaro. Pokud máte další dotaz, prosím, počkejte prosím taky na mikrofon. Dobrý den, jsem Martina Vranová, jsem studentka. Já bych se chtěla zeptat paní Hybáškové, když má zkušenosti z pozice diplomatické, jak se jí pracovalo na Blízkém východě jako ženě, jestliže tam je trošku jiné, třeba jiný pohled na postavení ženy než Evropy, jestli v té diplomatické funkci to tak nefunguje, jestli jste měla pozici, jako jste neměla žádný problém s diskriminací nebo podobně, a jestli teda, jak třeba i v České republice podporovat ženy v tom, aby do diplomacie se více zapojovaly. Tak já se tady přiřeju firemní polívčičku teďka. V současné době působím na diplomatické akademii a mým úkolem je zásadním způsobem zvýšit počet Čechů v institucích Evropské unie. To už jste asi tak 756, která se o to snaží a zatím nic. Tak mám já myslím, že to nemáte pravdu. No. Jo. Já myslím, že nemáte pravdu, že se nám docela ta čísla, teď jsme zrovna... No, na těch nejvyšších patrech určitě ne. No tak o vysoká patra nejde. Jde nám třeba o to, že máme konečně 36 lidí na rezervním auditním listu, což je jako poměrně velký úspěch, že máme obsazená všechna sekundovaná místa, což máme poprve. Ono je to člověk členství, ale musíme jít postupně. Od člověku ono to právě není tak jednoduché. Takže ano, sledujte webové stránky Ministerstva zahraničních věcí. Prosím, sledujte webové stránky Diplomatické akademie, kde se dozvíte, jak se můžete případně přihlásit na konkurs nejenom na Ministerstvo zahraničních věcí, ale právě třeba i do některých evropských institucí. Strašně se snažíme dělat poměrně rozsáhlá školení tak, aby mladí lidé byli na všechny možné typy konkurzů, jak na DA, tak do Evropy připraveni. Platíme za veliký prostředky zahraniční lektory, takže když se na ty stránky podíváte, tak zjistíte, co se všechno u nás můžete naučit, abyste takové konkurzy mohla zkusit. Tak to jsem tady chtěla říct, tak jsem to řekla, bylo to v rámci otázky, nebyla to reklama. Naopak to je potřebná taková reklama. To je. Ale no tak docela jo, protože třeba z vládních prostředků se platí poměrně velký školení ENI, což neznáme mnoho členských států, který by dávali státní peníze na to, aby mladí lidi učila ENA, jak se dostat do konkurzu, ale my jsme tak zoufale podreprezentovaní, že skutečně ty státní prostředky do té oblasti jdou. Ale k těm ženám na Blízkém východě, to je bezesporu jedna jediná věc, a to je čistá výhoda. Když víte, jak se chovat slušně a jak se chovat jako žena na Blízkém východě, Tak to není žádná nevýhoda. A já bych docela tu situaci chtěla využít k tomu, že se vždycky jako padá tento dotaz na Blízký východ s představou možná až tou vizuální, že když ta žena má ten šátek, tak je v nějakém druhořadém postavení nebo. A když potom se dostanete do státu a oblasti Jižní Afriky, tak teprve zjistíte, jak hrozný je to být úřední ženou, co to vůbec je postoj k ženě, jak může být žena úplně bezcenný tvor. A já jsem vždycky překvapená, jak se to všechno soustředí na ten Blízký východ, ale tam, kde končí islám a následují další kulturní oblasti v subsaharské Africe, tak je ta situace ženy, ale neporovnatelně i z právního hlediska. V islámu má žena právní zabezpečení, dědí, existuje jí nějaká pravidla rozvodu, řadu dalších věcí. V subsaharské Africe customary law nemá vůbec, prostě žena nemá právo na nic, tečka.
Jo, takže ještě jsou oblasti, které jsou v tomhle ohledu daleko, daleko v zoufalejší situaci. Já si ještě dovolím pod otázku k tomu, co slečna říkala. Často se objevily takové pochybnosti, zase dané možná nějakými předsudky, ale když na čele evropské diplomacie, čili tu funkci vykonávala žena Catherine Ashtonová, potom Federica Mogheriniová, tak byly takové pochybnosti, jak ona tam s těmi arabskými šejky vyjednává, vždyť ji neberou jako sobě rovnou, když je to žena, čili to je mýtus. Tak to nefungovalo? No, to je naprostý mýtus. Myslím, že obě dámy se velmi snažily zrovna třeba v tom iránském procesu. Veliká řada těch jednání proběhla na Blízkém východě a když kdokoliv dneska, kdekoliv z nás potká Maronku Ashtonovou, tak je to zásadně na Blízkém východě, kam jezdí přednášet za neuvěřitelné množství finančních prostředků. Oblíbila se tu oblast, to je tam skoro doma. Jo. Takže já skutečně, když pak vidíte ty jiné oblasti, tak ten Blízký východ má poměrně pořád velmi jasně a dobře definovanou ženu, pozici ženy. Tak to je dobré bourat tyhle mýty tady v první řadě. Pán měl dotaz. Dobrý den, jmenuji se Jan Sommerfeld a měl bych dotaz ohledně Turecka. Kterou roli hraje dneska Turecko a bude hrát Turecko v budoucnosti pro vztah mezi Evropskou unií a Blízkým východem? A změnilo by se něco na tomto vztahu, kdyby se stalo Turecko členem EU? Tak nevím, která z dam chce odpovědět. Myslíte to, zase to třeba bezprostředně přes migraci, nebo nějakou... Jo. Tak já začnu profesně. Jo. Jestli to ještě platí teda? Ne, tak to, Turkey is a bridge, to byla taková krásná úvodní věta jednoho evropského dokumentu, tuším zrovna ještě z doby, než se Česká republika stala členem Evropské unie, a čili 2002-2003. A na to je jednoduchá odpověď, but you cannot live on the bridge. A jo, takže Turecko je most, na mostě se nebydlí. A je to ta, mostek se pochoduje, nebo se z nich skáče. Je to, že, je to ta, je, tam je ta pravda. A v současné době, myslím, že toho budeme svědky v novinách poměrně brzo, jsou to skutečně úplně recentní informace, začíná probíhat právě velice strukturovaná debata členských států o budoucím vztahu k Turecku. A je několik států, které už nechtějí vidět asociační dohodu mezi Evropskou unií a Tureckem. A to i z jednoho nesmírně složitého důvodu, já doufám, že tady neřeknu nic nového, zatím jsme nevymysleli žádnou lepší formu pro budoucí právní uspořádání mezi Velkou Británií a Evropou než asociační dohodu. Takže se můžeme ocitnout ve zvláštním stavu, kde budeme mít první dva nejbližší partnery, je Turecko a Spojené království, ve stejném typu právního vztahu. A tento model začíná generovat diskusy mezi členskými státy, že by se vlastně jakoby ustoupilo od asociační dohody a že bychom měli něco jako strategické partnerství nebo partnership s velkým P a nebyla by to asociační dohoda. Jo, zastáncem této diskuse v současné době je zejména francouzský prezident. A pak jsou třetí státy, které s Tureckem nechtějí mít vůbec nic, a to je třeba Rakousko. Takže ta debata v těchto týdnech a měsících bude velice dynamická a myslíme si ti, co to léta děláme, že udržet, co máme s Tureckem, tak, abychom tam zachovali nějaký vliv a zachovali zároveň nějaký vztah Turecka k nám. Aspoň v té podobě, v jaké je to dnes, je to nejrozumější, ale je na tom potřeba strašně těžce pracovat. Každopádně s přetrhání nebo zhoršení vztahu ze strategického hlediska pro evropské zájmy bude nesmírně, nesmírně negativní, protože nám sem pošlou migranty, protože postaví kanál, kterým nechají proplout velká ruská vojenská plavidla. Víme dobře, že dneska Bosporus není splavný pro velká vojenská plavidla. Prostě tam můžou nastat tak strašlivý scénáře, že zaplať pánbu za to maličko, co máme, a nechme to tam, kde to je. Formálně teda Turecko je stále kandidátem členství do Evropské unie, když ty rozhovory vstupní jsou dlouhá nebo řadu let zmrazené. Padlo tady Rakousko, které chce úplně ukončit. Česko vždycky zastává ten postoj nikoliv z těch důvodů, které tady vysvětlila paní Hybášková. Jaký je váš pohled?
co by měla Evropská unie dělat vůči Turecku? Tak já myslím, že my jsme tady tak hezky cynický, že prostě posíláme Turecku peníze, aby oni nám neposílali ty migranty. Tak jakoby já si myslím, že ten vztah se bude muset přehodnotit, protože členství Turecka v Evropské unii je pase. Já myslím, že jako přestaňme si na to hrát. To prostě nikdo nechce v Evropě, nebo nedovedu si představit, že prostě by Evropská unie přijala stát, který by byl co nejsilnější. Nejvyznatější. Členství nikdo nemluví, jo, protože ta obrácená asociační dohoda s Velkou Británií také nebude dohodou, jejímž snem na konci jo. Bude vstup Velké Británie. Jasně, ale formálně to bude. Jo, tam bude ten sen, že příští generace si to zase rozmyslí. Neříkej to, paní Hibášková řekla, že nechce být v Unii, ale to kazej, nám to kazili. Takže to je jedna věc. Já myslím, že druhá věc je vůbec role Turecka na Blízkém východě, která se také mění, že vlastně jakoby Turecko dlouhodobě budovalo tu svoji zahraniční politiku na dobrých vztazích se všemi sousedy. To je něco, co už neplatí. Turecko-izraelské vztahy jsou de facto v troskách. Turecko hraje svoji hru v Sýrii. Komplikované jsou vztahy Turecka s Íránem. Takže já si myslím, že opravdu Turecko je, jo, taky se teď nějakým způsobem samohledá. A my nevíme, kam půjde Turecko, jestli opravdu spíš ta cesta půjde dál směrem prostě k té islamizaci a k posilování tohoto trendu, nebo jestli tam bude nějaký návrat k tomu Turecku, jak jsme ho znali, nebo jak prostě tomu Turecku jako most, jako takový ten předěl mezi východem a západem, jak vy jste to řekl. Takže já myslím, že opravdu hrozně bude záležet na tom, co se stane v Turecku, ale každopádně si myslím, že ta situace není dobrá a to, že je Turecko člen NATO, to jako vyvolává určité otázky, protože v tuto chvíli si myslím, že Turecko jako možná blokuje některé věci. Zajímalo by mě, jak se třeba v rámci NATO teď sdílí informace, které jsou senzitivní. Takže nevím, těch otázek je spousta a myslím si, že Turecko je další hráč, který ten Blízký východ teď totálně vlastně znepřehlednil. Máme další dotaz, ano, prosím. Dobrý den. Voleš nyní pracuji jako konzultant hospodářské komory, ale působil jsem v arabských zemích jako diplomat a pak jsem byl členem Evropského hospodářského sociálního výboru, takže tu problematiku Blízkého východu sleduji dlouhodobě. Já bych reagoval nejdříve na slova paní Ireny Kalousové týkající se toho vývozu českých zbraní. Já myslím, že to je demonizovaná otázka. Česká republika, co se týká množství zbraní, je naprosto marginální a bylo by to sice strašně hezké, já bych si to velmi přál, kdyby se přestaly zbraně na Blízký východ vyvážet, ale jestliže Česká republika je vyvážet nebude, tak je budou vyvážet jiní, takže by se to muselo řešit skutečně celost evropsky nejprve a možná celosvětově, ale to je asi stejná zatím fikce jako to, že když Evropa bude dodržovat zelenou dohodu, takže se něco změní na světových emisích. Bohužel ten podíl Evropy je tak malý, že ty emise bohatě nahradí rozvíjející se svět, takže to chce samozřejmě jenom celosvětové úsilí a jeho výhled je nedohlednu. A měl bych jednu otázku, o které jste zatím vůbec nehovořili, a to je izraelsko-palestinský konflikt, který dneska samozřejmě je ústraní. Dřív to byla otázka číslo jedna, dnes pochopitelně už hlavním problémem Blízkého východu není. Nicméně měl bych dotaz na to, jak hodnotíte Trumpův mírový plán. Nedávno jsem četl v vyjádření ředitele Ústavu mezinárodní politiky,
který řekl, že to snad Trump nemohl myslet vážně, ten plán, že ten plán je naprosto nereálný, je to nepřijatelné z mnoha hledisek, z hlediska mezinárodního práva, rezolucí OSN a tak dále. A pro Palestince by to znamenalo naprostou pokoření a likvidaci jejich snu o nějakém samostatném státu. Tak prosím, nejdřív Irena Kalousová, ty zbraně, není to vlastně legitimní biznis a dokud prostě je mezinárodní obchod se zbraněmi povolen, tak proč se ho neúčastní? Já nevím, já nemám ráda argument, že vlastně, když to nebudeme dělat my, budou to dělat jiní. Jo, jako když si tohle řekne každý z nás, tak se vůbec nikam neposunem. Navíc já jsem někde četla, že zbraň hromadného ničení na Blízkém východě je Kalašnikov. To je zbraň, kterou neumírá nejvíce lidí na Blízkém východě. Problém je, že Kalašnikov změní za svůj život majitele asi zhruba průměrně 5x. Každý ten majitel další je horší. Chtěla bych použít horší slovo, ale jako budu se ovládat. Je horší než ten předchozí. Jo, takže prostě Česká republika dováží na Blízký východ především lehké zbraně. A to je přesně ono, to jsou ty přeprodeje. Komu se nakonec ta česká puška dostane? My to možná prodáme nejdřív nějakému jakž tak spolehlivému zákazníkovi, ale prostě za dalších 20 let ta česká puška prostě bude střílet kdo ví koho, z rukou kdo ví koho. Takže jako mě tenhle argument prostě vadí, nemyslím si, že to je prostě fair a obzvlášť to teda není fair, co se týče životního prostředí. No. Jako my si tady můžeme dělat, co chceme, protože Čína je prostě horší. To myslím, že je opravdu, to je opravdu cesta do pekla. Kam jdeme teda stejně. A ten izraelsko-americký mírový plán? Trump, no máme 5 minut, tak je to velké téma to teď otvírat. 10 možná. Máme možná 10. Tak já řeknu, jakoby samozřejmě ten plán má několik problémů. Ten zásadní je, že o tom, jak si nebyli informováni Palestinci, že se to s Palestinci neřešilo, že to je plán, který prostě uvařila americká administrativa a ještě lidé s velmi jasným jaksi zájmem v americké administrativě spolu s Izraelci a zase s jistým typem Izraelců. To znamená, je to ta pravicová proosadnická, řekněme, klika v Izraeli, takže jakoby ten plán toto naprosto jasně odráží. Řeknu, co si myslím, že je možná jakž takž pozitivní. Jo, jakž takž. Já si myslím, že ten plán staví Palestince do určité reality. Prostě palestinská strategie dlouhodobá je taková, že čas hraje v jejich prospěch. Čím déle ten konflikt bude trvat, tím budou v lepší vyjednávací pozici. A to si myslím, že teď už konečně i musí být jasné, že není pravda. Že čím déle ten konflikt bude trvat, tím horší budou vyjednávací pozici. Protože prostě Izrael mezi tím koná. Jo, a vytváří prostě tu realitu na zemi a s tou realitou na zemi, to jsou ty osady, je třeba počítat. Jo, a to možná by mohlo některé Palestince probudit, já si myslím, že neprobudí, protože prostě palestinské vedení, kde ten průměrný věk je 90 let, prostě už není připravené vůbec jako opustit tenhle ten koncept, protože to je koncept, s kterým prostě oni žijí už prostě 50 let. Ale co se týče mladší generace, a to si myslím, že se ukazuje, prostě mladší generace už má ten pohled opravdu jiný. A spíš si začíná klást otázku, palestinský stát nebude a co tedy je možné. A to si myslím, že může být velmi, velmi zajímavé procitnutí pro Izrael, když si uvědomí, že prostě Palestinci možná ten svůj stát nebudou chtít. A co se vlastně bude dít? Jo? Protože pokud tedy bude jednostátní řešení, tak to znamená politická práva pro Palestince, což znamená konec Izraele jako židovského státu, anebo nějaká forma prostě apartheidu, nevím. Jo, takže možná v tomhle tom ten plán může být něčem zajímavý, že trošku jako rozproudí tu debatu, protože prostě myslím si, že pro ty Palestince je to velké probuzení. Co se týče Izraele, tak já si vůbec nemyslím, že to je nějaké vítězství pro Izrael, protože mimochodem tak, jak je ta mapa Trumpova nakreslená, tak tím, že vlastně palestinský stát by nebyl vůbec žádným jednolitým blokem, ale byl by to takový ten švýcarský sýr nebo blízkovýchodní terminologií shakshuka state, jestli víte, jak vypadá shakshuka, tak nějak by to vypadalo, tak Izrael by musel hlídat zhruba
1300 000 kilometrů hranic. To je jako cesta prostě z jižní části Izraele do Turecka. To je neuhlídatelné. To znamená, jako bez bezpečnostního hlediska to nedává vůbec žádný smysl pro Izrael, tenhle vznik palestinského státu. Za druhý, myslím si, že i právě pro tuto osadnickou pravicovou kliku, která vlastně dneska je v Izraeli asi dominantní, tak představa vzniku palestinského státu je stejně už dneska nepředstavitelná. Oni ho prostě nechtějí a nedají tomu souhlas. A vlastně to něčem je omezuje, protože prostě říká, ale tady už stavět nebudete. Jo? Takže myslím si, že pro Izrael, ani pro tuhle tu skupinu to dobrá zpráva není, no a zcela jistě to není dobrá zpráva, řekla bych, pro takový ten středový, umírněný, většinový Izrael, který pořád si myslím, že prostě nechce jakoby žít s tím, že Izrael bude kontrolovat palestinská území. Prostě nechce, protože prostě je to něco, co je samozřejmě strašně komplikovaný z bezpečnostního hlediska, ale hlavně z morálního hlediska to ten stát strašně oslabuje. Takže já si myslím, že Trumpův mírový program nebo proces nebo plán je nesmysl, ale na druhou stranu to může trošičku jakoby rozhýbat tu stagnaci. Váš stručný pohled na Trumpův plán? Já se přiznám, že jsem se touhle oblastí vůbec v posledních týdnech a měsících nezabývala, takže tak, jak slyším Irenu vykládat, tak mně to přijde vysoce logické a to je tak asi všechno, co k tomu mohu dodat. Tak to je dobře, protože tím pádem skončíme na čas, takže já děkuju našim dvěma hostkám, Janě Hybáškové a Ireně Kalhousové. Další díl Café Evropa bude zase v březnu a děkuju především vám, dámy a pánové, že jste dneska přišli. Hezký večer.